Pejsci, kteří nemají žádné zájemce. Mikey sice vypadá jako staroušek, ale jsou mu teprve asi 4 roky. Není to sice čivava, ale je vhodný i pro začátečníky a pro rodiny s dětmi. Poradí si jako jedináček, ale ocení i psí kámošku. Je to velký mazel a nepotřebuje ke štěstí víc než vaši lásku. Máte o Mikeyho zájem? Celý inzerát najdete na phlunchcrown.cz.